Čau holky, my vás zdravíme. Čau holky. Dneska budeme vyrábět slis, jak jsme vám slibovali. Živák nebude úplně dlouhej, protože jsem nemocná, překvapivě. Mia taky trochu. A brácha taky trochu, takže jsme se opět všichni trochu olehli. Takže to bude takový... Ale já mocná. Mia je na tom nejlíp. Nemusím, máme mluvit s těma tím, jako mám pise. Samozřejmě bezlovej kód na Megamany, kde koupíte Mega Slizone, je to Agáta 10. Ten bude platit určitě do konce února, říkal Pepino. Tak, a my začneme vyrábět sliz. A já ho umím dělat nejlíp než máma. My ho umím dělat nejlíp než máma. A vy se můžete na cokoliv ptát a já vám budu průběžně říkat, jak se to dělá. Takže, jak budeš dělat sliz? Jaký budeš dělat dneska? No, dneska asi... Udělám ten červený takový vánoční. Vánoční, jo, dobře. Takže začne tím, že si dá slime glue, což je slizový lepidlo. No a... A pak do toho budeš přidávat aktivátor, veď? Teď tam to takové namáčku. Je to úplně jednoduchý. Je to pro děti, já nevím, kolik let se tam píše. Od 3 let. A je to samozřejmě netoxický, dřív jak se dělaly ty slizy s tím bromem a bohuji, brom asi a nebo, to a když teda, aby vám to vonilo, tak si tam už je teda třeba nějakou tuto vůni, anebo když chcete si to obarvit, tak normálně dostanete úplně stejně barvivo. Tak, já myslím, že byste mohla dělat sama ten živák. Že jsi fakt šikovná. Ano, ne. No, jinak to jsou prostě úplně hotové věci, přidává se do toho akorát vlastně základní sada, co potřebujete, je aktivátor a stimulujete tady to lepidlo. Tak. A jinak pak jsou navíc kuličky, kde máme třpětky, ty už si asi vypotřebovala všechny? Jo, jo. Jsou tam. Jo, třpětek objednávejte hodně, protože to se pak rychle... Vypotřebuje. Ale jinak já vám samozřejmě budu odpovídat na jakýkoliv dotazy. Co je? Nic, dobrý. Čemu jsi se smál? Ničemu. Kdo se připravil někdo zásadní? Ne. Tak, sliz milujeme. Sliz milujeme. Prostě, takže nejčastější dotaz je, proč šopaholik? Na Barrandově. No. I don't know. Jeremín ještě dotočí. Přijde večer, protože jsem nemocná, tak se přijde o nás postarat. Jak říkáš Jaromírovi? Jaromírku. Takže přijde, takže se zeptáme, no tak ne. Tak upřímně, já jsem si chtěla pozvat k sobě do holčiček. Protože mi přijde jako, že se tak řeší hodně, že jsem chtěla zjistit, jestli je opravdu jako taková, jaká je, nebo jestli je to jenom poza, tak jsem to z ní chtěla dostat na gauči, tak já nevím, jestli to z ní dostali Jaromír. To já zjistím večer, budu to vědět dřív než vy, protože já myslím, že ten pořád sníde v sobotu. Já jsem to viděla ve storičku jenom, já jsem s ním ještě nemluvila. Takže nevím vůbec žádný zásadní drby. Tak, můžete si do toho slizu přidat i různý vůně. Tohle je malina. Tak to bych chtěla. Pak máme broskev, ananas, pak když si koupíte třeba jenom tady tu, to bílý, tak jsou i takové barvičky, takže si to můžete pak nabarvit podle vás. A nebo ještě tyhle pěny. Ty já budu taky dělat. Je. Já si udělám tak jedno, jo? Já si udělám tady z toho bílýho právě. Dlouho tu nebyla otázka, kolik je mi let? Pět. A Mia se začala teď nově učit anglicky. A ještě číst a psát. Jo, a chce umět číst a psát. Takže jsme si koupili slabikář a učíme se číst a psát. Takže mám tam takový... A takový tam učitel Círa. No, tam učí dobře. Tam učí dobře. Učitel Círa, to je můj brácha. Protože... Protože já chodím s Krištínem, tam máme English online. Já přes... Canadian, jak se jmenuje? Přesně? Víš to, Pepi? Jmenuješ si? Octavia Academy. Octavia Academy. Já vám ukážu, pak určitě na to něco natočíme.
a já chodí k mému bráchovi Cyril, kafe poeta, který mě učí španělštinu zase a mimo angličtinu. Prostě jsme se rozhodli, že od nového roku někdo si dává předsevzetí, že bude hubnout. A my jsme se rozhodli, že budeme chytřejší. Já si jdu zatím, když vymyslíš dotaz tady pro nějaký míchátko. Mhm. Pardon. Pardon. Ahoj, jak už objednala jsem sirup na imunitu Alta Herba a malá, že chce pořád sladkou dobrutku. Díky moc, tak, mám tě moc ráda. Jo, jaký jsou sirupy, který ty jíš? A jak se jmenuje? No, ne, jak to chutná? Ten, co ti někomu dávám, když kašleš. Sladče. Já jsem teď taky právě, jak jsme to, tak jsem nasadila 14 bylin, nebo jak se to jmenuje, plus bronchitídu, ale jdu to do nás, do všech. A ještě takový ty šupany. Šupany, ty jsi dneska měla ještě ACC, ty šupany. Jo, a to taky bylo sladký. No, já totiž míchám blinky i občas s chemií. Tak, takže já jsem si dala slizový lepidlo zelený a jdu přidám aktivátor a ukážu vám můj sliz. Zase mi nepůjde, no jo. Tady teď hodně vám píšou holky, jak vás chválej, jak vám to jde, že ti děkujou za spoustu tipů, jo, máš tady tip na to, na to, na to, že to všechno využívají. Jaký tipy? Na parfém, na pastu. Že jsem tam dala místo aktivátoru, to se lepidlo. Takže aktivátor do toho přidáváte po kapkách a mícháte. Ale my to děláme takhle. Aby... Co vám vytvořil ten sliz? Ale já jsem tam dala fialový kolečky. Jo. Půjdeme já v září do školky? Do školy, pardon. My jdeme příští... bude... Šest. My jdeme se podívat na nějaký anglický školy, který bych právě chtěla. A tam by šlo bráchu. Aby nastoupili oba dva. Od září. Tam by jako naš... Říkali, hele, hi, hello. A co jsi znal třeba anglicky, co umíš? Hi, hello, cat, dog, lollipop, ice cream, strawberry, a strawberry, no. Banana, chocolate, a tak. Honey, to by moc dělá. Veď? Nebo já jsem si přijel aktivátor. Jinak, jestli máte strach z toho slizu, že nejde vyprat, jde. Normálně ho, musíte ho vyprat hned, když jako dítě si ho úplně napatlá do trička. Jako my, já to dřív dělala, teď už je větší. Takže když to strčíte rovnou do pračky, tak je to v pohodě. A pak, když jsem byla menší, tak jsem to strkala do pusy. Do pusy. Úplně nevím tady z toho bílého koverečku, který je pod náma, ale uvidíme. Tak. Nějaký... Ale tam ješek nebude. Na jaký úrovni zhruba máte italštinu? Já asi na dobrý. Já jsem měla vlastně ve škole dějepis a přírodovědu v italštině. Nějak to italštinu jsem prostě nezapomněla, takže je to super. Mio, jaká se ti nejvíc líbí barva? U slajmu. Mně se líbí všechny. No ale máš radši ty s těma třpitkama, veď už. Já mám ráda tu růžovou. Třeba oni jsou bez třpitku, se třpitkama a plus tady tyhle pěny, kterou já sem pak přidám. Tu si můžete dát i jako do vany. Do vany. Jo, já sem dám tuhle. A můžete si s tím hrát ve vaně a normálně jako se ty děti z toho neosypou. Je to jako, on napíšu. Megapěna je účinná k péči o pokožku rukou. Zvlhčuje, má zvláštňující vlastnosti. Skvělou zábavu se s ní užijete také ve vaně. No, takže můžete i do vany si dát. Co pak to vyrábíte? Teď jsem přišla. Vyrábíme sliz. Sliz pěnovej! Já dělám pěnovej, já dělám normální. Ale taky tam dáš pěnu. No, si dá. Hele, ale to by moc dělá. No jo. A pak si říká, že mi nepůjde, veď. Mami, já bych taky chtěla tuhle tyčku. Tou tyčkou to určitě je. Tak. Bylo ti na začátku těhotenství špatně?
teď mi je špatně, protože mám chřipku. Ale bylo mi hodně špatně a nějak jako tohle těhotenství jsem taková fakt necípaná, protože já jsem Miu i Krišpínu asi jsem viděla v srpnu a v září, takže to bylo jaro, léto a to úplně nejsou tyhle morusy, takže teď je to takový horší. Že prý si žustá, že si dáš nohu přes dojít teď i s tím břichem. No ok, není mi dobře, obzvlášť jako já mám asi 38, jo, kdyby vás to zajímalo. Ale řekla jsem si, že když jsem slíbila živák, takže nebudu strap a nebudu hrušit, ale hned jak dovysíláme, tak si půjdem s Mijou do postýlky a pustím si filmík? Ne. Ne? Budeš vyrábět? Tak já půjdu do postýlky. A mám ne, já ti přidám aktivátor. Jak jde mi je šití na šicím stroji? Blbě. U táty ti jde dobře, u mámy ne, protože s mámou jsme ho nebyli schopni ještě opravit. Ale ona dostala dva šicí stroje, u táty a tady a nám to nějak nejde. A já vím, že mi psali holky, že mi s tím pomůžu, já jsem na ty holky ztratila kontakt. Takže kdybyste mi ještě znovu napsali, kdo by přijel nám s tím pomoct, tak budeme rádi, vej. Míchej to s tím slimem. Je to fakt taková jako relaxační zábava. A ty děti si s tím vyhrajou fakt hodiny a hodiny. Jsou podle tebe lepší státní nebo soukromí školy? Záleží na učitelce, takže ono to úplně jedno. Můžete mít krávu. Učitelku na státní soukromí, to se neříká. Agi, ty pokaždé, když máš šipku, tak to na tobě nejde nikdy poznat. Já mám vždycky co dělat, abych vstala vůbec z postele. Já jsem si pojela, udělala culík a vzala jsem si potrsenku, to asi tak všechno, co jsem... Jo, a ještě jsem dětem uvařila dneska skvělou Mio. Kuře na smetaně a brokolicovou polívku. Protože Mia miluje brokolici. Ty mě dabuješ? Dobře. Mě se teda bezpovat. A už jsi odlepila ty ruce, mám ti spravit ten tvůj? No musíš, ale se můžu vyšel. No, ještě trošku lepší. To je lepší než. Jestli už cítíš pohyby a jestli je miminko spíš aktivní nebo tě šetří? Ne, nešetří. Mate Mio, jak včera kopala tvoje sestřička v břiše? Dávala ti facky. Takže asi tak. Dáš tam aktivátor? Jo. Mám 3letou holčičku, myslíte, že jí to bude bavit v tomhle věku? Určitě. Myslíš, že ne? A jak ty si hraješ s lizem, ty chytráku? Chytráku, až když mi bylo 4. Tak až o 4, řekla Mia. Ale když jí budou 3. No. Tak to ještě malá holka, je to miminko, takže si to bude dávat i plus. Slyšeli jste to, holky? Takže podle mě, až když jí budou 4. Protože ve 4 to je ještě malá holka, ve 3 je to ještě malá holka, bez to dávat do plusy. Že to je pravda. No ano, asi jo. Že to je pravda, lidi. Nebudou ti po porodu chybětői dobroty, co si teď můžeš dopřávat? Ne. Jím hodně? A koho se ptáte, mě nebo andělce? Jsi blázen. Teda Agátky. Papám hodně vždycky, papám furt, viď? Jo. No. A zapomínáš na věci. Hele, babiš není! Ne, po babišovi se nebudu být živáku, to je blbý. Ale když teď mluví babiše. Jo. Ale babiš je zločin. Ano, Mia by volila generála. Protože generál není zločin. Je to pravda nebo ne? Napiš to tam. Mia, ty mi to boduješ. Tak, vidíte, my to máme politicky rozdělení. Je tady na sudle. Tak. Já mám tenhle sliz hotový. Chceš pomoct? Chceš to vyměnit a můžeš do toho dopřijat ty? Tak jo, ale pojď, já musím se vyměnit. Dokonce tady se přidává nějaká že pak svítí v noci. Jak to ví? Tak já myslím, že jako všichni brečej smíchy zmyji. Je to tak? Je to tak! Mám
Ne. Aha, to by musel zajímat. Je to náročný. Takže. Mám já a Krišpin společný pokoj? Nemá, to mám je růžovej. A teď jsme to, můžeš zabrat to bordel, to není tak strašný tady. Můžu, co dej zabrat? Si stoupně, ukaž ho. Tak tohle je můj pokojíček. A když víme vedle toho, nebudeme zabírat pokoj. Není tam, my jsme soukromí. Vidíte, a ukáž, jak jsi se měla ruce sama, během toho, že nemá je úplně suchý, jo. Teda suchý, nemá je ulepený. No. Můžu zavřít, že prostě něč má brát, tak tam ještě. Dobré. Já si tam dát na chodinu. Ne. O, tam je fakt hodně dobré. To bych taky chtěl udělat. Mia na hrad. Víno, že tam bude svítit. Já si myslím, že jsou nějaký svítící. No. No. Určitě bude hodně svítící. Kolik máme lidí? 1400. To by bylo plný náměstí tady. Co můžu si dělat? Můžeš si dělat další. Jo. No, jinak já myslím, že tenhle slyšení je úplně super zábava, ozvlášť tohle počasí, protože se nedá moc dělat nic. Dneska je fakt hnusně. Jsi ulepila, tak to vypadám, tak v pohodě. Protože je hnusně a i jako pro vás rodiče to není tak stresující. Je dobrý si tam vole objednat takovýhle. Ale ne, je to hele, když nejste z klidu, já vám, já někomu to dáte, dítě, a mě. já bych řekla, že mě asi bude hrdčka. Tohle je ten Fluffy. Já jsme přidali tu pěnu. Ne, ta moje kurzulka, blízká, kamarádka, ano. To je tvoje teta, ty blízká kamarádko. Ta moje teta. Já dělala jako malá Fluffy. No, tohle... Slizy, akorát už je nedělá. Tohle je taky Fluffy, protože jsme přidali tu pěnu. A když vám to takhle zůstane v té misce, tak je to úplně v pohodě, nechá to tam zaschnout a druhý den to prostě takhle vezmete a sloupnete a máte čistou. Kam ten sliz schováváte, aby nevyschnul? Buď do krabičky. Do krabičky, který buď prodávají samozřejmě taky na mega slizovnu, takový ta krabičky s víčkem. A nebo ještě ty. Ano, ty menší. A nebo i do uzavíratelných sáčků, jako prodávají fiké. Dcera dostala tento sliz od Ježíška a je moc spokojená. Musíme se inspirovat, co dokoupit. Děkujeme. Super jsou ty třpitky. A nebo musíte ještě koupit tenhle aktivátor. Pak musíte koupit tohle lepidlo. Pak musíte koupit tuhle pěnu. Tak to je super, je to a pak musíte koupit tyhle kuličky. A pak tyhle vůně. A pak tyhle barviva. Pak tyhle lepidla. A pak samozřejmě ty špitky. To je jasný, máme. To je jasný, samozřejmě špitky. Hele, spravila jsem ho. Teď si utřímeš ruku. Mia byla totiž, protože Mia je z nás nejzdravější, tak byla s Pepínem. Pepín nejzal na odpoledne na chvilku do Majálandu. A vy to snad znáte, nebo ne? Tak, tady jestli máme... ne, tak se fakt divím. Tady máme další. Tak. Hele, a já tady holkám ukážu, no to ještě není strumíno, ale to jsme dělali dopoledne, ale prostě pak to z toho krásně vyndáte. Máte tu krabičku jako čistou. A nebo vám to umám uklízečka. Jo, nebo vám to umám uklízečka. Ona ti to měla, máš pravdu. Ale uklízečka prostě chodí jednou týdně, abyste si nemysleli. Jsi fakt vtipná. No. Máš někdy období, že tě Instagram štve, že se ti tu nechce být? Mám. Třeba dneska bych fakt jako radši ležela. Ale protože mi fakt blbě. Ale řekla jsem si, že když jsem vám to slíbila, takže to udělám.
Takže tyhle my misky necháme vyschnout, aby jsme je ráno vyčistili a mohli znova použít. A mám ještě další takovou misku, aby jsme mohli. Ne, teď právě ty. Já budu okamžitě povídat. Jenom jsem vám chtěla říct, že my nemáme ještě skvělý bubly fuky, vy. Mám ti to. Ty máš nějaký bubly fuk? Jo, akorát malinký. Malinký, no tak malinký, já si nemůžeš ukazovat toho, když ne. A ukažme ještě, že... Ty obrázky. Jo, pak tak, ale... No my nemáme teďkom tady tu... Máme? Máme k tomu i tu hmotu, nebo jsme to celý vypotřebovali? Tohle jsou... Ještě obrázky. Já vím, ale potřebujeme tam pytlík. Jo, tohle je možná pro menší děti, to rozpustíte. Je super, tak to ukážem holkám. Hele, tady je třeba slizu, jo, starýho. Tady takhle normálně vezmete a takhle ho krásně z toho... Sundáte. A právě. A vyhodíte. Teď máte takovou show. Hele, ty show, zašla bys dát do toho vodu? Uh-huh. Ať ukážem ještě tohle. To já ukážu. Jo, to jsou další věci na mega slizovnu, to je pro menší děti možná. Ne, to není pro menší děti, to je pro menší děti. Takže, jsou tam dotazy? Nebo jsem přijde v šoku, jaká je Bia? Co jsi dneska vařila? Já jsem vařila kuře na smetaně, já jsem tomu říkala slepice na smetaně, ale tady pan Koudelka s panem Krišpým do pytou si myslí, že to je jenom kuře na smetaně, takže radši říkám kuře, ale prostě slepice na smetaně. Tak, Jožka tam vysype ten pytlíček. A tohle je další věc, která je na Megamany. Tak. Tak. Jsem toho nepoužil, co to půjde. Fialová půjde. A to prostě dělá takový tvary, který si můžete vyndávat. Tam je ještě nějakou mističku volnou. Čekat čas. Tady to nebude vidět. Má špagety. A dělá to špagety. A z toho opravdu už, když se bojíte, jako... Nějakýho bordelu, tam se tam opravdu žádný bordel není. Můžu udělat fialovou? Jo. Já mám vydat ty obrázky a může ještě ty barvy. No a to prostě dělá takovýhle špagetky, s kterými si můžete hrát. Jako ono to vypadá jako blbost, ale teď tohle, když to mi já dostala, tak jí to zabavilo fakt asi jako na 3 hodiny. Tak, ještě mi ukáž. A když máte menší děti a chcete to třeba jenom vyzkoušet, tak je dobrý tip na tenhle hotovej sliz, který prodávají. Ten už je jako hotovej a s tím si můžete jako hrát v různých barevných provedení. Kde objednat sliz, prosím tě? Je to na Megamanie a slevový kód Agáta 10. Na všechno. Počkej, no to asi ukáž? No, to jsi to asi nezavřela. Kočičko! Budu muset objednat nové. Počkej, už tohle půjde, taky ti to půjde. A teď takhle si to mohli vybarvit. No, to moc nejde, ale zkusím to. Tak, Pepi, co máme za dotaz? Ty jsi těhotná? Jo, to si je. Nevím, tady jako s těma nůžkama od toho břicha. Jak dlouho ten sliz vydrží? Dlouho. Určitě ho dřív dítě zlikviduje, než by vám měl dojít. Ale zkus to umejt. Nebo kde, nemáš tady jehlu? Máš. Máš doma nějaký pokový květiny?
Mám, ale ne v tom, pokoji jenom jedna, jinak já mám všude strašné květy. Ale tady moc ne, protože jsme to jako dodělávali. Jsem předělávala pokoje, protože děti už jsou větší, a tak jsem to trošku měnila. Takže, máš tu misce? Takže kytky ještě půjdem nakoupit. Trpíš na nateklý nohy? Ne. I růžovej. Tak, a ještě co mají v Megamanii skvělou věc, jsou bublifuky. Mají tam takový ty sady s těma dlouhýma lanama. A to je jako lepší samozřejmě ven a v létě. A to je taky věc, kterou si tam objednávám. Jak malí děti si s tím můžou hrát? Tady napsáno o 3 let, ale Mia řekla o 4. To je pravda. Takže o 4, podle Mii. Takhle dělá ty housenky. Jo, takhle dělá ty housenky, to prostě taky děti baví. Tak tady máš ještě tyhle oči, taky funguje, ještě tě skoro jsem zahrala. Budeš potom ukazovat pokojíčky, jak jsi udělala dětem i malý? A takhle to pak prasknete. Pokojíčky ukazovat. Malá nebude mít pokojíček, tady zatím není místo. Jo, bude. Tvoje sestra, kde? S tebou? Aha, tak jsme jo, takže dobrý, že jsem dal takhle malinkou kolíbku. Dobře, takže Mia spí, s Rozárkou bude spát. Nahoře, já budu spát. Dobře, a Rozárka dole, Mia bude v nocí krmit, vej? Jo. Ne, my se budeme zařízovat Keromírovi, takže tam se nám připraví pokojíčky. Teda vám. Počkej, ještě stačí, že tam skoro nic není. Počkej, já už. Tak, papičku. Holky, tak já doufám, že jste se pobavili tady v hlavní roli s Miou. My jsme dneska představili e-shop Mega Slizone, Megamanie. Je to e-shop Megamanie, produkty Mega Slizone. A Miu, rozloučíme se s holkama. Ještě toho máš ještě. Jestli to ještě zprovozí, nebo tak dáme poslední 3 dotazy. Máme tam poslední 3 dotazy. Smrdí nějak ten sliz? Mě ho smrdí to? Ne. Ne. Nebo ani mě, který smrdí. No prosto všechno to nesmrdí. Jenom tady byla přidat okvěřka. Vypadá zase. Tak, žlutá už funguje? Jestli už si něco přibrala, protože to vypadá, že máš jenom břicho. 10 kilo, holky. Zůstal fakt nešťastná. Tak, ještě fungují to všechny. Na co je ta pěna? Ta pěna můžete ji použít do slajmu a nebo do vany. Ukážu vám takový rozdíl mezi slizem bez pěny a s pěnou. To jako poznají spíš ty holčičky, protože s tou pěnou už ti fungují všechny, jo? Tohle s tou pěnou, že je to, jak se tomu říká, fluffy. Jo, takhle tenhle z toho krásně vyndáte. Tohle je jako ten fluffy, který se takhle trhá, protože tam je přidaná ta pěna. A ten netrhací je ten zelený. Je ten zelený, který se zase jako takhle natahuje. Jo, taky se trhá. Ale takový na tohle. Já to prostě nevidím, ale prostě děti baví samozřejmě do toho přidávat více ingrediencí. Ten plameňák, odkud je ten plameňák na poličce? Nevím. Jo, tamhle ten. Z Pepka. Aha. Pepka jako skoro všechno. Kdo to bude všechno teď uklízet? Mia, kdo to bude uklízet? Co? Prej, já, ty. Nejdem se tam jen mluvit. Mia, otoč se na Pepína a vem si tohle do ruky. A tam máme nějakou hezkou fotku. Vem si do ruky. Tohle. Co? Třeba. Čekat, já se do ruky. Vem klis. Ne, ukazuj prostředníček.
super. Tak, holky, ještě máte nějaký dotaz, ještě nám nějaký přiběhl? Ukáž se tam vůbec, koudelka. Nepřišel, jo. Takže, Slavíko, tak já tady se všechno nám to popíšu, to... Tyjo, ten na teplotu je to super. Já myslím, že mám tak 39, tak já si byla paralel. Dojdi ten večeři a jdu spát a... Si koukejte sobotu na tu šopaholika, jde na sebe koukat taky. Pa, pa.